called him the Cream. Remember? I wanted to kill him. Stick a knife into his heart. The monster. He was the monster. Oh, there it is. You're not afraid of the Creep, are you? Follow me, unless you want to stay here alone. Come on, hurry up! He's in there waiting for us, you know. Mother was never the enemy. She was just a conduit for his evil. Harlan Wade may have been blood. He was never part of the family. Vzpomínky na dětství by obvykle měly být příjemné, nicméně obávám se, že to, co prožili tady tito dva, se nedá nazývat moc dětstvím. Každopádně vás vítám u finálního dílu z naší minisérie Fear 3 společně tady s Fobosem. Zdravím vás, dámy a pánové. Tak, jenom abych zhrnul, co se dělo v té předchozí cutscéně. Prakticky tam bylo řečený, že... tomu se říká sviňárna. Prakticky tam bylo řečeno to, že... oni tam našli tedy toho démona, nějak ho pojmenovali, já nevím teďka přesně, jak se to jmenovalo, přičemž pak jsem Fettl říkal, že prostě jdeme ho zlikvidovat, já ho jdu zlikvidovat, buď jdi se mnou, nebo si tady nepoužitelně stůj. A k tomu ještě bylo řečeno to, že prakticky Harlan Wade za to všechno může a že on vlastně nebyl nikdy součástí rodiny, že ubližoval matce, ale nikdy vlastně, i když je to otec té Almy, tak nikdy nebyl braný jako součást rodiny ve stylu my dva plus Alma. Nicméně, my se tady pokusíme ještě najít teda tu panenku. Jedna variace by měla být tady. Ta tady ale není. A někde tady má být ještě vchod k nějakým, krátce po startu, vyprávě, že měly být nějaký dveře. Kovový. Takže snad by tady někde jsme je měli najít a ta další až u finále. Ty vole, ale tam v tom to bylo jako první. Že by tady? Někde? Jo, tady jej máme. Tak. A mám to. Do kolektor, výborně. Jinak v tom minulém díle, jak jste mohli... Ty vole, já už jsem tak zkreslený tím Falloutem, že jsem si tady řekl, perlík, a chtěl jsem si ho vzít. Proč ne? A za tebe špatný vliv. Ač. Nebudu. Tak jo, nemusíme hledat teda už žádné panenky a další ptákoviny. Co tady máme? Jak vidíte, já jsem trošku farmil právě skrz tu zapomenutou panenku. Jsem ještě hrál za kamerou, takže jsem se trošku polevlil.
Určitě nevíme teda, jak se to povede, jestli bude dostatek random hráčů, ale chtěli bychom vám ukázat i ještě další 3 díly z této série právě skrz ten multiplayer, ty 3 módy multiplayeru. A já nevím, jak moc je to hraný, protože nevím, jak moc tato hra byla prodávaná nebo nebyla. Nicméně, tady vlastně C-čko je na skrčení, zapamatovat si, ano. No a my tady vlastně máme ničit vzpomínky, že? Jestli se vždycky za to, ano, ale nejdřív máme jít tudy sem. Já nevím, já jsem to dlouho nehrál, takže co jsem propočítával. Jinak, tady kolega Fobik si trošku hrál s počítačem a s nastavením nějaké té hry, něco ještě taky hrál. Tak doufejme, že se nám ten, ty kolektibly a to, co jsme předtím nahráli, že se nám to nesmazalo. Takže doufejme, že to bude v pořádku, že tam nám to neudělá bordel. No a já bych tady měl mít speciální úkol, že bych měl posednout 3 ty vzpomínkový vojáky, no. Tak nevím teda, jestli to vůbec půjde. To vůbec bude možný. O. Does this place feel familiar? They watched us here. Watched the little rats play in their cage. Tohle místo nevypadá příliš rodinným, nepůsobí příliš rodinným dojmem. Dívali se na nás jak na krysy hrající si v kleci. Se to v Maximaus pokouším překládat, co jde. Takže... Naštěstí tady ta angličtina je docela hodně spisovná. No, dobré. Dobrý, kam máme jít dál? Asi se zpátky jdu. Teďka ty vzpomínky, se dá říct. No, tady je pan ďábel, no. Ty vzpomínky, když tak budu brát já, aby bylo vidět. Jak ty vzpomínky vypadají? What? Kam je to prco? Jo. Kde máš první vzpomínku? Tak, kde máme? Jo, jinak tady máte ještě jednu možnost achievementu, když budete pušit do těch pitlů, tak za to dostanete nějaký achievement, myslím v dobré kondici, nebo jak se to jmenuje? To teďka nevím, to ti neřeknu. No, tady si vychutnejte. Tedy za... Jop. Tady záběr. On prostě vezme normálně kovovej kýbl a začne ho s tím řezat hlava nehlava. Kýblíček? Jo, tím jsme to zrušili. Pojď, tink tink. V jednom rohu, pojďme. Sérem na ptákoviny. Máme tady ještě spoustu práce další. Marlon Wade. No, dobré, dobré. Flákám se. Kudy máš tam vlez, prosím tě? Jo, tudy má, aha. Zkusit díru. Tady tohle je spíš takové bloudění. Copak, máme tady někde nějakýho dušíka? Nazdar, hajzik. Mrňavej. Nechte mě na pokoji, vy. Ďáblo hnusy. Trošku rekt. Kde zase tam? Zilkově, kde zase ten kreten? Necháš mě ty držko! Skundy ksichte jeden zasranej. Pojď sem to... Jo. Ten fakt, ale ten toho démona mohli udělat jinak, ten vypadá fakt, jako kdyby se ho vytáhli z amnéží.
nejsme tu. Tak, tady můžeme vidět. Jinak, tady za tímhle tím rohem, tady na tom, tady by je třetí lokace panenky Alma v tomto místě, takže si tady můžeme sledovat, co všichni s náma dělají. Zmiz, máš tu stisko, kazíš obraz. Piček. Jo, prakticky to, co už jsme viděli, ta vzpomínka jede prostě do nekonečná, dokud ji nevezmete a nezničíte. Jo, předtím byl kyblíček, teď tady máme nějakou dětskou knížku. Vzpomínka je vpryč, a když se upřímně, když se podíváte, jo, tak s tímhle tím na nás experimentuje, jako promiňte, ale to spíš vypadá jako nějaká úkolová místnost Jigsawa, a ne... A ne lékařské místo, jako. Spíš vypadá jak, jak z nějakého hororu, i když tohleto... Pojď! Gordy. Zahnanej, tak tu bychom měli další setkání tady s naším milým... ...démonem. Jsem z té hry docela vypad, jako. Cože? No, že jsem z té hry docela vypad, co se týče, kde se to řešilo. Tak, moment, a tady? Jo, naučili zabíjet. This is the room that made me a killer. Yes, focus! That's much better. Better than I hoped. You are stronger than this. Jo, prakticky, když si tak vezmete, kdyby teďka využil, jak ho naučili to zabíjení, kdyby tu využil a rovnou ho rozcupkoval, tak by to bylo. A tady je pistolka. Jo, to je ta dětská pistolka. Tak, tohle máme už posledně. To Realm of Harlan Wade. Dobré. Tady zatím nic moc jiného není, než akorát body za tu physics, že? Mm-hmm. By to zajímalo, co tam v těch typech a radách pro tuhle tu hru mělo znamenat. Ty... Ghost Soldiers. Když tady akorát jediný, co je, jsou tady ti pitomí démoni a do těch se tady asi těžko někdo bude něco dělat. No a tady do světla? Co je to na konci tunelu? Asi jo. Nebo spíš je to na konci místnosti. We must put the past in its place. Ty nám zase přidat trošku. Jo, a tady už víme. A něco pro tebe. Jo, aha, tady možná budou ti Ghost Soldiers. Tady se budou spawnovat. No, ty máš teda držku, kamaráde. Ať, ať. Nažer se, chutná ti to? Ať. Dostáváš taky body za damičky, jen? Jo, za každý hurting dostáváš 2500. Jo, a tady tohle jsou ti Ghost Coacher, jo. Tak, pojďte. Jo,
Nezajímá, jestli to jsou taky Replikoni, nebo... Ne, to jsou ti Ghost Replikant. Soldiers. Jo. Já? No já ne, já jsem nedostal. Já jsem do něj smažil a on si mě nevšímal, tak... To musel to... zabít oba dva, protože ty by začal, kdyby jsi jenom přišel a začal. Jakoby. No. Jasný, já ti dám, že nemáme rezistenci. Kdybychom měli. Tady se hlavně schováme. U počátku. Žer! A novej level. To nám teď myslím pomáhá, to nám pomáhá Alma teďka s tím firem, jak on se zmizníků. Budu rád, když... Pojď. Dovaním? Máš jinak jednoho za prdeli, kdyby ti to nevadilo. Trošku černá i bacha, já si tady vezmu něco na zub. Děkuji. Tak pojď, kamaráde. Tu máš. Děr. Jako co to kurva je? Píš ho dole tebe fláko. A do čeho fláko jako? Když já jsem tam byl schovaný za tím. V kavru. Ano. No dobrý, teď mě vykopl z toho, protože mě přišlo divný, že já jsem byl ještě v těle a on mě zabil, i když jsem byl ještě v tom. Když jsem byl ještě... Co? To už jako je po něm? What? My children, Alma, you were to be my legacy, but you are all monsters. Jaký jsi z nás vytvořil, takový nás máš, že? No, tak tady vidíme teda finálku, měli jsme target time 13 minut, to jsme nedali, co se tohodle týče, tak tady mě trošku předstihl Phobos, ale pokud počítáte, kdo jste si třeba dosledujete tu sérii pravidelně a dělali jste si součet, tak už tak trošku budete tušit, kdo asi bude ten favorit son. Tady je agrese, to máš lepší ty, taktika ty taky, fyzik mám lepší a dobře, fajn, dobrý, každopádně my vám teďka ukážeme ten konec, který teď budeme mít, následně poté to střihneme, pokusíme se to zvrátit, pokusíme se udělat dobrý konec, nebo ten špatný konec, podle toho, jaký konec bude. Prostě ten druhý, aby jsme vám to ukázali v jednom, ať nevydáváme jenom nějaké 10-15 minutové video. A pak vyřkneme tedy nějaký ortel nad touto hrou. Takže Fobiku, prosím, spust to. Thank you.
Let's go to her. This is something we must see. Agresi má lepší já, taktiku má lepší pointman. Aptitude pointman. Fyzik fetl. A jaké je finální rozhodnutí? Jsem asi něco posral. Já jsem ti říkal, že se do toho nemáš vrtat, dokud to nedotočíme. Ne, ty jsi říkal jasně, že to nevadí, že ono se to uloží. Brother.
so easy the second time. Don't worry. I had planned on fathering it all along. And just like Brother, it can be shaped to serve me. But you... you've got something I need. Takže jak jste mohli vidět, hlavní rozdíl nebyl tedy v tom, že že ten Fetl pozřel dítě, ale on pozřel tu samotnou Almu. Dítě přežije tak jako tak, ale prostě jde o to pozření té Almy.
No, ale to mě teda upřímně řečeno vysvětlete, co se tam posralo, protože pokud my jsme to hráli v tahu a ty si tam pak dáš jiný mod, že hraješ sám za sebe, tak se zresetujou savey? Víš, jo? Protože podle toho, pokud jste sledovali ty předchozí díly, tak jste si tam mohli jednoduchým spočítáním těch výsledků zjistit, poněvadž to je součet, rozhoduje ten finální součet, tak jste mohli zjistit, že favoritní syn v rámci celého se měl být já jako Fettl, poněvadž jsem před touto misí vedl o nějakých 22 tisíc, co znamená těch 9 tisíc by to nerozhodli. Pokud to není udělaný tak, že je úplně jedno celou dobu, jak hrajeme, a důležitá je ta finální mise. Což by byla podle mě ale absolutní krávolovina. Ne, to si musel vymazat, nebo nevím. Jo. Každopádně, ať tak nebo tak, my, protože před tímhletím, před tou cutscénou, která tady byla, tak jsme vám zpřístupnili i ten konec za Pax na Fetla, jenom tu závěrečnou animaci. Takže teďka se nějak bychom pustili do hodnocení celé této hry. Já vzhledem k tomu, že ve valné většině hodnotím ty hry já, tak teďka si myslím, že když tady mám jedno z Černohvězdné čtyřky Fobika, tak si myslím, že by bylo nejlepší, aby něco k tomu řekl on. Takže máš slovo? No, Lordy, heleď, já jak jsem nehrál úplně celou dvojku, ale jako vím o čem jakž takž byla. Ale ohledně jedničky, to jsem hrál všechny DLCčka, nebo respektive datadisky. Podle mě trojka byla ohledně příběhu fakt nejhorší, protože to prostě byl jenom jeden cíl a takový jsem to za jako jiný samáš nesmyslný. Tak jsou třeba u jedničky, tam byly taky ohledně nějakých těch strašidelných cen o hodně víc bohatší, zatímco tady se málo kdy lekneš. No, co bych tomu ještě tak asi řekl? No, probral jsi příběh, řekni třeba, co si myslíš osobně oproti předchozím dílům, hratelnost, grafika a další. No, k graficky je určitě nejlepší trojka, ale něco se mi stejně nejvíc líbí jednička graficky. No, potom třeba jde docela dost hodně poznat, že skoro každý díl dělala inačí prostě říct firma. Je docela dost poznat. Inačí studio, no. Tam je No. právě problém ten, že vlastně ono se původně neplánovalo, že se bude ve Fearu pokračovat. Původně mělo být pouze Fear, klasická jednička a datadisky, nemůžeme říct DLCčka, protože opravdu objemově a herním příběhem a tím vším, co tam byly, to jsou opravdu datadisky. Jenom pro informaci, ty DLCčky nebo datadisky jsem osobně já přetočil oba dva za 4 hodiny. Typu Ano. jako Extraction Point za 4 hodiny a ten druhý, nevím jak se jmenuje, ten taky za 4 hodiny. No ano, a základní hru hrál si jak dlouho? Jako 6 hodin, myslím. No, tak v poměru k základní hře, když jsi to dával prakticky stejnou dobu, tak ano, jsou to víceméně datadisky ty dva. Ale ať tak nebo tak, jednoznačně, totiž když si vezmete a otevřete a jdete k Fearu jedničce, tak víte, že je to stará hra a něco od toho očekáváte. A nemůžete vařit tím, že dáte trojku proto, abyste nějakým způsobem protáhli příběh a něco k tomu vymysleli. Jo, dobře, fajn, je dobré, ano, Alma čeká dítě, fajn. A tady prostě bratři svoji o sebe se o to poperou a na závěr se prostě jeden toho druhého zabije, co jste viděli jste, co pak ten Fetus s tím dítětem udělal, to osobně, to asi jediné bych řekl, že se tomuhle tomu dílu povedlo, a sice, že opravdu grafika je na vysoké úrovni, když si vezmeme rok vydání. Hratelnost také dobré, ale příběh, ten kdybyste to chtěli napsat, tak to sepíšete ani ne na jednu A4, abych dokonce řekl, že do čtyř souvětí dáte celý příběh, tím to hasne. A Ten příběh by prakticky. šel prakticky udělat i ve větě. Ano,
teoreticky ano. Dva bratři, jeden zabil toho jednoho, ten druhý se je v astrální formě a ženou se, protože chcou, protože Alma je těhotná a vyvíjí se v ní další dítě a oni řeší, co udělat. Pointman ho chce. Ho chce to, co jste viděli, Fettl chce to, co jste viděli. Ano, svou zvráceností a svou, doufám teda, že za ten konec, za ten špatný za Fettla, nedostanu 18+, na tu hru, na YouTube. Moc bych se tomu nedivil, vzhledem k tomu, co tam vyváděl. Takže ale to mimo, za, mimo tu scénu. Ono upřímně, když si to vezmeš i ta grafika té Almy, co tam má s tím gigantickým jako skoro nádorem a tak dále v té krvi. I když tady té krve a takového bordelu bylo dost, no, tak YouTube, no, co si budem povídat. Finální rezime, když bychom měli dávat 10 bodů. Grafika jednoznačně 8 z 10. To určitě. Příběh, myslím si, že když Fobiku řeknu 2,5 až 3 z 10, tak to bude víc než dost. Taky hlavně ono to je to, že tady máš prostě už jen od začátku, když po jednom cíle, a tím co v ostatních fírech, to si zůstával k úkolu za úkolem typu, že jo. Když prakticky nevěděl co a jak, no. Tady prostě jeden cíl hned od startu. Asi vám to řeknu takhle, a představa, že bych si tento díl koupil za plnou cenu $60. Asi bych šel někoho uškrtit. V současné době to seženete ve slevě na Steamu za kolik? Za 2 Ečka? Nebo 5. Za 3 Ečka? Za 5 euro. Pokud koupíte celý balíček, kompletně všech fírů, tak to vychází kolik? 20 nebo tak nějak? 20, 30, tak tam už by to šlo. Brat to prostě... Řeknu to asi takhle. Kdyby místo označení Fear 3 dali jako další DLC nebo datadisk toto k Fear a dvojce, bylo by to lepší. Oni prakticky, ten single player je dost upozaděný, jde tady hlavně o ten multiplayer, chtěli bychom se někdy do budoucna na to podívat, ale jako osobně, pokud bychom měli, protože znám příběh, viděl jsem let's play, nehrál jsem jedničku, dvojku, ale viděl jsem kompletně detailní let's play, osobně můžu říct, kdybych to měl řadit, tak Fear 1, Fear 2 a Fear 3, opravdu co číslo, tak to pozice. A opravdu Fear 3 nemít na to slevu a nemít prostě důvod, že něco chceme natočit právě společně s Fobosem. Asi si myslím, že tato hra není tou, po které byste toužili a kterou byste potřebovali hrát. Nicméně, to bude pro tento díl a pro kooperační single player vše. Já vám velice děkuji za pozornost, kterou jste této sérii věnovali, i když musím uznat, že vzhledem odrazilo se ta kvalita hry i na té sledovanosti oproti Falloutu je zhruba poloviční. Takže opravdu to už mluví taky nějakým způsobem za vše. Pokud chcete dostávat informace o dění na mém kanále z první ruky, zanechte like na facebookové stránce. Jak facebookovou stránku, tak můj YouTube kanál nejlépe podpoříte aktivním sdílením a odběrem nebo lajkem v případě Facebooku. A rozhodně se budu rád, když se podíváte i na mé další série, jak již zmíněnou Monster sérii Fallout 4, starší sérii Batman Arkham Knight, kterou možná do budoucna budu ještě přetáčet, to ještě nevím, rozhodně začnu dotáčet ty jednotlivé díly a také hodnotící video z plány do budoucna a hodnocení minulého roku a co se přesněji bude dít na mém kanále. Takže ještě jednou díky moc. A u dalšího dílu z Falloutu se s vámi na zhledání těší Lordy a u nějakého dalšího kooperačního nebo multiplayerového let's playe Fobos. A svidaně. Hard Rock Hallelujah.